1. září je datum zářící výrazně v kalendáři především prvňáčkům, kteří se do školy téměř bez výjimky moc a moc těší. A těší se právem. Logicky je největší pozornost věnována právě jim. Zlomovým okamžikem v životě každého dítěte je právě nástup do základní školy. V základní škole Třebíského se zahajovací den školního roku odehrál v prostorné aule školy. Prvňáčci byli ozdobeni medailí od ředitelky školy a místostarosty Marka Čechmana a každý z nich byl seznámen se svým deváťákem. Již několik let je v této škole zaveden systém, každý prvňák má svého deváťáka. Přínos takového vztahu může být oboustranný, hlavní je ale pomoc nováčkům ve škole. Jak pomáhají starší mladším? Tak budeme moc za nima chodit o přestávky, pomáhat jim a se jim tady budeme ukazovat, co kde je. A je, protože ty prvňáci se dřív jakoby rozkoukají a nebudou se tolik bát, si myslím, že v té škole. Tak hlavně, aby se tady měli dobře a aby jsme jim ukázali školu a jak se tady všechno chodí. Myslíš si, že to je dobrý projekt? Jo, myslím, já jsem byl taky v prvňáku, jsem taky měl dávat a Karol mi to pomohlo. 1. B se paní učitelka Eva Baladová dětem představila, předala rodičům nutné informace a s dětmi stihla během úvodní hodinky i rozcvičku. Adam Hradec. Ani v centru města se první školní den neobešel bez oslav. V základní škole Komenského se již několikátý rok slavnostní zahájení roku pořádá venku před školou. Každý prvňáček byl vyvolán, užil si svou chvilku slávy a dostal kornout. Škola se účastní mnoha projektů. Snažíme se podporovat jazykovou výchovu, takže nadále budeme pokračovat ve výuce angličtiny od první třídy. Nadále budeme mít na druhém stupni skupinu jazyků, kterou bude vyučovat rodilý mluvčí Američan. A podporujeme také multikulturní výchovu. V loni jsme měli projekt Edison, který bychom chtěli i v letošním roce. Takže zase angličtina, multikultura, no a samozřejmě se budeme snažit, aby děti se od nás odnášely co nejvíc pozitivních zážitků a co nejvíc se toho naučily. Děti se naučí co nejvíce v prostředí, ve kterém se jim líbí a které je pozitivně motivuje. V obou školách měly děti na levici připraveny všechny školní pomůcky. Žákovské knížky se lišily grafikou. A jaké v nich budou známky, to už je jen na samotných prvňáčcích. A jak si ti užili první den ve škole? Bylo nejlepší, jak jsme byli venku. Mně se taky líbilo, jak jsme dostávali ty kornoutky. Že jsme dostali ty poháry. Na zpívání. Jak paní učitelka říkala, že zítra půjdeme do školy. Přesně tak. A zítra opět do školy. A poté už každý všední den.